OK, Kubo. Napíš se. Kolik je hodin? Známe přesný čas? Já jsem k němu hodinky. Já to natočím, no. Zítra už to budeme dělat, ty vole. Ale za půl hodiny se dělám bolet. Já jsem to načasoval včera před 7 hodinama a za půl hodiny mi začíná valení. Ale normálně jo, tašky. Nahraj Mati. Normálně pojď, nahraj si takový oficiální video. Kolik je hodin, takže nemáš valeno, pokud jedeme do Itálie, ty vole. Tady začni. Záběrem na mý hodinky, koukej. Kolik je? Já vidím 5:30 a 5 minut. A 5:30 a 5 minut, takže tím pádem já si za 25 minut musím začít balit. Proto, abych mohl za hodinu potom, což je 7 hodin ráno, abych mohl vyjet